galera deu, ok. Orange i Marce, Void. Red Dart, fuck. Vada po Adam. Ja mam tu głosy. Bad Vada. Jo. Ma vidíš se. Tady je to. Voda. Soak. Vyčerta na oranžový, jo? To aj tak videl, že to je nejaký, že to je nejaký. Beru ti to, spadá. A to za Berta. Końcu kruchy, orby. Nie wiem, gdzie to. Ficzne ta. No widzisz co. Chcete teraz tú Atku zabiť predkladu. Jo, Atku ako... Poďte Ado switch, jo, všichni. Si vezmu bossa, kde sa potom tento Adam. Tak kašlete na bossa, ať sa nepřepne. Adu, Adu všichni, jo, ať sa napřepne boss a Souk za ním. Bolo. Potky nezapomeňte. Musíte od sebe lidi, od sebe, od sebe. Od sebe, od sebe. Ahojčko. Zase od sebe. Dávaj ti ten debuff, či ne? Na další ahojčko dám, to je... Dám si to, seďko. Tak uteč! Tam mi to roztrávejte ty řetězy, od sebe, do oč na zemi. Devku sejte, tyš, no. Vezmu si to. Tak. Dodge. Presně to jo, teď mě rysu hned.
Máte mi jeden restank, kdyby náhodou. Já do koleček, do koleček. Roztrhni tě od sebe. Od sebe ale běžte. Já se nevypnete. Doč. Dobrý, on si bossa rovnou, jestli to nezabiju. Jsem ještě pracoval v pohodě. Och, a strike, prorazit. A je umrn. Já jsem měl proc ještě, no, ale... Píče.